sponzor pořadu, advokátní kancelář JUDr. Michaela Švecová. Soutěž o pohár města Lanžot, je to soutěž požárním útoku. Je to už 18. ročník, který pořádá tady náš místní sbor. A co se týče této soutěže, tak je to soutěž, která byla loňský rok vyhlášena jako nejlepší soutěž Břeclavské hasičské ligy. Momentálně tady máme 16 družstev mužů a 4 družstva žen. Mezi soutěží mužů a žen tak bude ještě probíhat ukázka malých dětí z vedlejších Tvrdonic. Je to zase vedou malé děti a je to poskládané vlastně z Tvrdonic, Hrušek a z Lanžota. Děti chodí vlastně do toho kroužku. Tak zajímavost letošního ročníku, máme tady každý rok výstavu techniky, ale obohacuje nám to tady historické vozidlo, vojenské historické vozidlo, které jako jeden jediný kus de facto na světě, bylo jich vyrobených 12 kusů. Jedná se o vozidlo, které bylo za první republiky vytvořeno na obranu státních hranic. Jmenuje se Želva, nebo název má Želva a bylo postaveno ve Škodových závodech. Takže jsme rádi, že dneska se tady mohlo uspořádat tento turnaj, protože lanžoští hasiči jsou výborná parta a podařilo se nám získat velkou dotaci na pořízení z Brusu nové cisterny, nového auta. Jsme rádi, že se to podařilo dotáhnout do konce a máme zase vystaráno na další dobu. Tak soutěž probíhá, to jo, slyšíme v plném proudu. Počasí vyšlo nádherně a do Lanžota jezdí hodně družstev. Teď je tady 19 družstev, 15 týmů mužských a dvě ženské družstva. Podle ohlasů vím, že sem jezdí rádi a že Lanžočani připravili skvělé podmínky, což jsme rádi, abych jim chtěl za to poděkovat, že vytvořili takové prostředí. Tak já bych chtěl říct, že vedení města Lanžot si uvědomuje důležitost sboru dobrovolných hasičů a mě osobně těší, že je to výborná parta lidí, která se dala dohromady a o čem svědčí třeba to, že vyzdobili nebo zvelebili taky hasičskou zbrojnici. Dneska docela dobrý, čas jsme dali 19.50, což si myslím, že je dobrý výkon, protože tréninky nám nešly. Taková tradice v Botnicích je, že když ten trénink se pokazí, tak závody jsou většinou v pořádku. No, bylo to dobré, počasí docela vyšlo, ale škoda, že teď začalo foukat a trochu kape jako. A ten první pokus byl lepší, ale škoda toho druhého, no.